Tak, co pak to Rusové a Ukrajinci zase provádějí. Dámy a pánové, máme tady další den války. Máme tady nějaké útoky z ruské strany na letiště, kde by údajně měly být F16. Máme tady protiofenzívu Ukrajinců, kteří dokázali vyhnat rusy z nově dobitých území u Charkovské oblasti a máme tady nějaké přípravy na další útok na Sumy. Je to bordel, je to strašně zmatený, všechno si to povíme a zkusíme si je rozebrat trochu detailněji veškeré situace, aby jsme si v tom udělali trochu jasno. Dneska budu i spekulovat a budu moc rád, když k těm spekulacem vy přidáte svoje komentáře a když budete sdílet tohle video třeba i do proruských táborů, protože by mě zajímalo, jak oni to vnímají, ale... Z proruského tábora málo kdy přijde něco, co dává smysl nebo co mě obohatí, ale Naštěstí tady máme proruské propagandisty, kteří mají IQ vyšší než 3 a dokáží mi dát i něco, co člověka obohatí. Já strašně rád sleduji proruský propagandisty a blogery, kteří jako tu válku sledují a kteří skutečně mají aspoň základní přehled. Je to vlastně parta kolegů na druhé straně barikády, takže je respektuji z kolegiálního pohledu. Nicméně k tomu, co se děje na samotné frontě. A začneme samozřejmě na té nejzajímavější části fronty, a to je Charkovská oblast. V Charkovské oblasti se nám dějí podivné úkazy. Ukrajinci zaútočili východně od Vobčansku a dokázali Rusy vyhnat nejen z pozic kolem polí a říčky a tady nějakého dolů a podobně, ale dokázali je vyhnat i z města jako takového. Celkově eh, řekněme, pozice Rusů u Vovčanskou slábnou a Ukrajinci je dokázali zatlačit. Dokázali je zatlačit téměř o kilometr zpátky, Uvidíme, jestli se to ještě nevybalancuje. Pravda je taková, že to, že Ukrajinci zaútočili a vyhnali Rusy, tak v podstatě znamená, že se odkryli, že museli vyběhnout ze svých bunkrů a ze svých zákopů a ze svých prostě domečků, kde se schovávali, a museli vyběhnout, aby je dokázali vyhnat. Takže vždycky, když provádíte protiútok, tak vlastně tím riskujete, že váš oponent pak v nějakém dalším protiútoku vás zase zažené a že budete mít velký ztráty a tak podobně. Takže jako Ukrajinci dobrý, dokázali provést protiútok, ale já to vnímám trošku jako riskantní tah, možná trochu zbytečný tah, kdy přešli do útoku ve chvíli, kdy jsem mohli docela OK způsobem bránit, kdy už Rusové e, neměli takovou sílu na ten útok. Možná tady došlo k situaci, že Ukrajinci vyloženě opravdu vycítili snadnou příležitost nějakým způsobem ty Rusy zatlačit zpátky a taky využili. Mně osobně to trochu mate z toho pohledu, že fakt Ukrajinci by měli být v té defenzívě, měli by se snažit ty Rusy zadržovat a ne zatlačovat. Říká se samozřejmě, že nejlepší nejlepší obrana je útok, ale to se, to se dělá ve chvíli, a to platí ve chvíli, kdy nepřítel neví, že zaútočíte, a kdy vlastně ještě ty boje pořádně ani nezačaly. Ale ve chvíli, kdy už je rozjetá ta válka, tak nejlepší obrana, no nevím, jestli se dá říct, že nejlepší obrana je u toho těžko říct, těžko říct, tahle ta oblast u toho Vovčansku je prostě, připadá mi, připadá mi hrozně zvláštní schopnost Ukrajinců zaútočit v době, kdy čelí nepříjemnostem na ostatních částech fronty a kdy by prostě měli spíš šetřit síly na ty útoky, které Rusové chystají, ale Hej, kdo ví, třeba Ukrajinci to mají samozřejmě vylepšený a vychytaný líp než já, ale přijde, ne, přijde mi zvláštní, že v době, kdy fakt jeho, jsou Ukrajinci pod náporem a měli by být především v té defenzívě, tak dokážou ještě sebrat nějakou sílu a někam zaútočit. Já osobně, i kdybych tu sílu měl, tak ji spíš pošetřím na to, abych se dokázal pak lépe bránit, ne, ne, než abych tady prostě. E Prováděl nějaký protiútoky, navíc přes říčku, navíc do města. Mm, nevím, jako nejsem úplně fanoušek této strategie, ale na mě ve výsledku samozřejmě nezáleží. Ukrajinci se rozhodli to udělat, měli k tomu bez tak nějaký důvod. Možná nějaký výhodný okno, něco takového. No a Rusům se tedy ten postup u Charkova výrazně, výrazně zkomplikoval. Kromě toho, v té druhé polovině postupu u Charkova vidíme, že se postup zasekl, bojuje se o Lipský a, jak říkám, ty obrané linie, které tady byly vybudované do toho V, a mluvili jsme o nich posledně tak drží, fungují a nejsou rozkradený. Vy jste psali hodně v komentářích, že jsem hloupej, že přece ukrajinští vojáci mluvili o tom, že ty linie jsou rozkradený, tak musí být rozkradený. Ten vývoj té války a toho postupu Rusů, kdy ze začátku byl jako stadnější a pak došel tam, kde jsem říkal, že ty linie budou a zastavil se, tak to trochu dává za pravdu mě, že ten postup Rusů se prostě zastavil tam, kde jsem říkal, že jsou linie, obrané linie a bunkry a tak dále. Takže asi dává smysl, že tam ty linie opravdu budou, jinak by se ten postup tak jednoduše nezastavil. A právě Ukrajinci se rozhodli tu část Ukrajiny pustit z toho důvodu, že je těžko bránitelná a daleko výhodnější je právě se bránit v tomhletom Včku a dostat, dostat ty Rusy třeba do mírného kotle. Jak vidíte, těm Rusům se do toho kotle moc nechce, protože právě ten postup zastavili a snaží se jít spíš tak jakože po okraji, ale tím, že se jim nechce do toho kotlíku, tak nemůžou postupovat dál a budou mít tady těžký dobývání toho města jako takového. Další věc, která je velmi zajímavá v této severní oblasti, je právě to, že podle ukrajinské rozvědky rusové chystají útok na Sumy. Budanov, šéf ruských tajných, pardon, ukrajinských tajných, v podstatě řekl, že pokud Rusové zaútočí ve směru na Sumy, tak už nebudou mít dost sil je zadržet. Což je to pravda, není to pravda, co se tím snažil říct, je to touha vylákat nepřítele a proč vlastně Rusové útočí na Sumy, když ztrácejí území u Charkova, kam zautočili před chvíli. Proč útočí vlastně na další směr, když nemají pořádně, řekněme, dodělaný ten první směr a tady se jim to taky zaseklo, přitom to měli tak hezky rozjetý, tak proč začínat další směr, další útok, co je to za logiku, proč si takhle komplikovat situaci, takhle nějak natahovat zásobování a tak podobně. Hele, já nevím, mám určitou teorii toho, že Rusové chtějí využít docela solidní logistickou kapacitu, to je Bělgorodské oblasti a chtějí využít toho, že tím, že zautočí na Sumy a Charkov zároveň, tak vlastně Ukrajincům výrazně natáhnou zásobovací trasy a výrazně jim rozmělní ty síly, které Ukrajinci v téhle oblasti můžou použít. Protože, jak vidíte, tady jsem se to snažil trošku načrtnout, tak vzdálenost mezi Sumy nebo Sumskou oblastí a Charkovskou oblastí tak je docela velká, takže kdybyste to tady chtěli bránit a chtěli to mít tady pokrytý, tak na tuhle oblast mezi Charkovem a Sumy potřebujete docela dost obránců a musíte samozřejmě čekat, kde rusové zaútočí a tak podobně, takže na obranu téhleté oblasti budete potřebovat docela dost vojáků, docela dost posil a rusům se tady podaří, pokud zaútočí, fixovat docela dost ukrajinských obránců, kteří pak nebudou moci býti použití třeba u Sloviansku. Jasný. Pak si říkáte, OK, tak teda dva útoky ve dvou směrech na Charkov a na Sumy, ale když tam bude potřeba hodně ukrajinských obránců, tak přece bude potřeba i hodně ruských útočníků, ne? Což je samozřejmě pravda a zároveň si můžete říkat, že ten útok Rusů natáhne zase Rusům jejich zásobovací trasy a zase jim to udělá tu válku dražší, ale tady je ten bod toho, že vlastně když Rusové budou útočit z Bělgorodské oblasti a od Bělgorodu na Sumy a na Charkov, tak tady vidíte, že ta vzdálenost pro to zásobování těch ruských útočníků je vlastně nižší než ta přesunovací trasa těch ukrajinských obránců. A je to dáno právě tvarem té země, kdy vlastně rusové útočí zvnitřku ven, zatímco Ukrajinci se vlastně brání po obvodu toho jejich Útoku, tady tohohle, řekněme, takového menšího nádoru, který zasahuje do toho ukrajinského území a tvoří takové jako megakotel. Jo? Takže zničku toho kotlíku ti rusové můžou útočit do různých směrů, aniž by si tím výrazně natahovali a komplikovali zásobování. Zatímco Ukrajinci, když se chtějí bránit v těch různých směrech, tak si tím vlastně to zásobování. A to tu logistiku komplikují a je to pro ně prostě daleko, je to prostě dlouhý, e, vidíme tady si to můžeme změřit, že prostě od Charkova od Charkova je to do Sumy, když to vezmeme právě přes Ukrajinu, tak je to nějakých 170 km, jo? Zatímco od Charkovského místa útoku od Charkovského místa útoku, od místa útoku na Charkov do místa útoku na Sumy když se na to podíváme z pohledu útočníka, tak je to nějakých 80 km. Jo, takže Ukrajinci tu obranou linii musí natáhnout a musí prostě držet o 100 km delší. Ne, pardon, to je. Ježíš, jak tohle to funguje? E, jak ty čáry fungují? Je, je to dohromady nebo je to, je, to, je, to, je to částečně? Ale řekl bych, že je to dohromady, ne? Jo, takže. Uh, takže ti obránci musí, mít, uh, mít tu linii obrany a musí uh, mít tu linii držení vlastně o 100 km delší než útočníci tu linii útoku, jestli si rozumíme. Takže tohle je výhodnější pro Rusy a dělat to je prostě pro Rusy dobrý, protože Ukrajinu tohle to bude vyčerpávat, zatímco Rusové nebudou mít takový problémy s tím natažením, natažením různých zásobovacích Tras. Je, je, to taková moje teorie, takový můj pohled na celou tu situaci, takový odůvodnění toho, proč by tohle Rusové dělali, protože je to takový zvláštní celý, je to takový divný v téhleté, v téhleté severní části fronty, tohleto načínání nových front, když se vám jako jinde očividně nedaří nějak extrémně postupovat, tohleto načínání nového směru útoku, když tady se vám to zaseklo, jo. Takže Očividně, očividně, se tady Rusové podle mě snaží spíš ty Ukrajince zadržovat a spíš jim to nějak komplikovat a využívají právě tvaru těch hranic, ale těžko říct, jo, těžko říct, co je vlastně ve skutečnosti ta myšlenka, co je ve skutečnosti ten záměr, nedokážu odpovědět, s jistotou můžu pouze spekulovat a spekulovat tak, že sám jako si nejsem ani trošičku jistý, je, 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 to, je to hrozně nepříjemná pozice pro mě, protože jenom málo kdy, když jsem dělal nějaký video nebo analyzoval nějakou situaci, jsem byl tak jako nejistý tím, co je asi myšlenka a co asi chtějí dosáhnout. A tohle je takový to nejlogičtější, co jsem tak jako zvládl vydedukovat. Určitě budu moc rád, když mi napíšete svoje vlastní teorie. Pokud to neumíte jinak než arrogantně, můžete i arrogantně tím, že se mě pokusíte ponížit, ale pokud to jako zvládnete na, jako napsat nějak civilizovaně, bude to fajn. Protože bych fakt jako chtěl od vás, nebo by se mi líbilo od vás, nějaký, nějaký eh, brouk do hlavy, který mi pomůže. Eh, lépe pochopit, co se vlastně děje a co je vlastně myšlenka toho všeho bordelu tady na severu charkovat, protože mě to strašně frustruje, že vůbec nedokážu pochopit, o co tady se krade, protože to je úplně, úplně divný, úplně dementní. Nicméně, kde je to už trošku jasnější a trochu zřetelnější a dává to trochu větší smysl, protože jo, e, není to úplně nesmysl a úplně jako nový začátek bojů, který je jako divný od začátku, tak je další postup e, rusů zde ve směru na krematorsk. Není no, ne tak krematorsk, jako spíš pokrovsk například, nebo komiš, ko, komišivku. No zkrátka dobře, Rusům se podařilo obsadit vesnici Umanské a jasno, Brodivka, což možná, možná se jim to podařilo, nemáme to potvrzený, ale jsou tady jistý indicie, že ano. S tím, že jsou to takové dvě prdelky, které pořádně ne... Jako, těžko říct, jakou mají hodnotu, ale teoreticky, kdyby tedy padly, tak je tady nějaký volnější přístup právě ke komi komišivce a prostě jednoduše k, těm, k tomuhle tomu účku, kterou tady tvoří ty vodní plochy a ty města, tak by se rusové dostali na tu, na tu linii doteku k těm, k těm městům. No a pak máš tady volnější cestu k Netailové, která by byla tímto jako obklíčená teoreticky a může šít tady přes tu i přes tyhle ty vodní plochy dále se přesunout, ale zase je to takový místo, který mi připadá těžko, těžko říct, co z toho může být dál, ale asi tak jako nejpřímnější, co tak můžu říct je, že ta kom komišivka by právě po pádu těchto vesnic byla další na řadě a je to, je k ní docela volná cesta, i když přes tu volnou cestu, jo, na polích a na loukách, nebo spíš na polích tadyhle, tak je docela, docela jednoduchý vás střihnout, sejmout a smahnout, takže taky žádná prostě vyloženě hit paráda, já už z toho chytám záchvaty v steku, protože je to, je to celý takový, tak celý takový podivný, celý takový a nevím, nevím, ne, tak je fakt jako těžko říct v této situaci, fakt jako nevím, nevím je to, co můžu říkat celá neustále, protože je to celý takový fakt jako postižený, bez logiky žádné vnitřní, je to takový napíčů celý a vůbec se mi to nelíbí, vůbec se mi to nelíbí, vůbec tam není žádná elegance, není tam žádná žádná logická návaznost, je to takový celý random hrozně, takový jako kdyby si házeli kostkou, co teda bude dál a a je to tak, mě to tak štve. Doteď to bylo častokrát tak elegantní, že ty věci navazovaly na sebe a dávaly smysl a teď to začíná být, jako kdyby fakt se někde v Kremlu svetovali a dělali úplně náhodný rozhodnutí a ro rolovali si na koli štěstí, kde teda zase příště bude ofenzíva, No, nicméně, k těm chystaným ofenzívám je docela do kontrastu to, že Putin chce prý jednat, ale chce jednat pouze s legitimním vedením Ukrajiny, Ukrajiny což Zelenský prý není, což je rostomilý, eh, tak může jednat s tím, koho uznává za legitimní vedení. Uvidíme, no. Zelenský má pod velením armádu. Jestli chce jednat s někým, kdo na koho na Ukrajině uznává, tak to, to bude rostomilý, až tam pozve, já nevím, Janukoviče který utekl z Ukrajiny jako spráskaný pes před x lety a vůbec nikdo ho tam nerespektuje, ani neuznává. Jakoby legitimní vedení Ukrajiny je Volodymyr Zelenský a jeho vláda, to je celý. A jestli nechceš jednat s nimi, tak prostě nechceš jednat. To je asi vyřízený tímhle pádem. A co se týká další události, tak to je ta, že Rusko v noci zaútočilo na západ Ukrajiny raketami kinžal řízenými a řízenými střelami. A ten útok byl vedený na letišní plochy právě u vesnic, no spíše měst chmelický, chmelnický a staro Ne. Starokoiniv. Prostě debilní název ukrajinské vole, do to má číst. Staro Kostiantiniv. Okay? Škoda, že to prostě nemůžou pojmenovat nějak normálně. To by bylo o tolik příjemnější. Nicméně, e, útočili na tyhle ty letiště, kde by právě měly být v budoucnu F-16. Možná tam už jsou, takže kdo ví, kdo ví, kdo ví. Ale e, samotný fakt, že Rusové tuší, kde by Ukrajinci chtěli mít F-16, je docela nepříjemný. Jo, je to docela nepříjemný. Takže, ta, takže tak. Hele celá ta situace je dneska nějaká divná, taková divně přehledná, strašně je to sere, ale nedokážu absolutně říct vůbec nic o tom, co se bude dít dál, nebo jaký má cokoliv smysl, protože já tam ten smysl reálně nevidím a když ho tam nějaký vidím, tak je to celý takový, celý takový hrozně divný. Takže tak, ahoj.